Protože Camilo se nám pomalu ale usměluje. Aspoň začíná tradovat. Jinak další pokus na Sátora. Tentokrát je Keve z boku, nikoli ze zad. Sátor se snaží dostat co nejdál. Tak tohle zabolelo. Ha. Úplně ta tam, tam prostě nezvládneš vůbec nic, takže něco vymyslet, nějaký random roam, prostě nechat spát vlnu na top lane. Sajátor odkycenej a tohle bude úplně jednoduchý kill, to nedred a hele, odkyt možná na Sajátora. Nevím, jestli tohle bylo vůbec trefený. Sátor v 1v2 ještě zkouší limity. Tady přichází Učko, on flashuje pod redově a bere jeden kill. Najednou Eris, který na portil už začíná fokusovat Keve, o toho chaseuje Sátor se sacrificem. Flash od Erise pojistí další kill pro Esubu a ti... Nějak zvládli comebacknout. Sufon teďka, dost možná odkycenej. Ale, sympatický pokus od Sufona, ale stojí ho to život. Teď se bude hodně blbě bránit, ta Soula. Teď se bude hodně těžko vymýšlet, co s tím. Esuba je tam groupnutá, je ready. Sacrifice má svůj smite, takže i smite battle není pro Keve úplně optimální. Sleduje ale Rufus, se ten nachází docela dobrý flank, byl ale spatřený na bardách a tím pádem Dredd ho pomalu zouní. Dredd dokonce rovnou jede po Rufusovi a snaží se ho fokusnout jako prvního. Fokus na support lomeno tanka, zatímco soupeř padla. Bere Soulu. Nevím, nakolik je chytrý, ale... Zrovna Týrka, což teda postavit skoro na koukoliv. Dredd zase něco zkouší, to je hezká. Krása, tohle nebylo vůbec špatný, ale bohužel Sufon znovu nenachází Grand Entrance. To znamená, že okamžitě backuje zpátky, zatímco Dredd dostává tvrdý fokus od Hira. Shockwave, která pohodí jenom Keveho, ten se snaží odběhnout pryč, ale sorry, tam je Hiro znovu ready. Eris zatím tankuje tři hráče pod věží a vůbec si z toho nic nedělá. Poslední turret je to nejspíš teda zabije a shutdown. Nakonec půjde pro Charku. Takže... Jinak Sufon sprintuje, tentokrát trefuje Grand Entrant, že by šance na Erise. Ale to otáčí. Dopředu přichází okamžitá Featherstorm, nějakej ten snare, ale tady je Hiro. Hiro si najde hnedka Sufona, to posílá pryč. Teď stojí mezi Mikem a Kevem, těho řežou a shutdown, padá pro junglera, tým Weklot. Tohle je šance, Rufus nemá moc životů. Mike pokračuje dál, dostává ale jeden stun, druhý stun a BAM! Sacrifice s kolektorem, s farmí dalšího hráče. Jako živý, jinak by je mohl zabít. Nevím, kolik je tam redukce na healing, ale sleduju Sufona, jak znova engageuje. Tentokrát nachází Orianu, vrací se zpátky, ale okamžitě zemře. Rakan v tomhle případě zkrátka nedělá nic a nikdo z Eklotu nedělá nic, kromě Dredda, který tam ale zůstává úplně sám. Rufus mu dá ještě taunt a i když zvládne alespoň Rufuse zabít. Je jediným hráčem celého týmu Eklot, který najde byť jeden kill, který rozdá aspoň nějaký damage s krásným účkem na 3. Je mi líto Dredde, ale... Tuhle hru sám neutáhneš. Tohleto sám nemůžeš zvládnout. Esuba bere 15. kill a definičnou hru v krásném podání. Jejich hra vypadá tak snadno. Esuba tedy po pátém kole zůstává neporažená. Podle všech předpokladů přejíždí. Naprosto jednoznačným způsobem. Tým Eklot.